Čau, Freddy. Ahoj, Bonnie. Viděl jsi nočního hlídače? Už zase na sobě nemá kostým. Však ho znáš. Jo. Ale když na to přijde, je to prostě těžké poznat ho s tou Freddyho hlavou, co si nasazuje. No, ale jak vidíš, nikde tady u mě v místnosti není. Co kdybys to šel omrknout jinde? Hlídači! Teď tě dostanu, ty hajzla! No počkej, ty jsi viděl hlídače? Tohle je hlídač přímo tady! Ne, to je jen Freddy. Ne, on už zase dělá to s tou náhradní Freddyho hlavou, víš? Tím klame tvoje senzory. Sakra, jestli je Freddy, tak proč mi bliká do očí tou baterkou? No, viditelně ho děsíš. Děsím ho? Udělej to znova a vyříznu ti oči. Vidíš, uklidni se. Bože, jsem jediný v tomhle blbým místě, kdo prohlédne převlek. Bibi, řekni, že mám pravdu. Mně je úplně jedno, jestli je Freddy. Rád bych se dostal k jeho sladkým, šťavnatým dvojáčkovým bateriím. A už toho mám pokrk. Sundej tu masku, hlídači. No, nevím. A víte co? Kde je Freddy? Nemohou tu přeci být dva, ne Freddy? Jo. Tak, a teď jsou tady dva Freddyové. Super. Bonnie, o můj bože, asi tě praštím. Moment, o co tady jde? Hledáme hlídače. On je hlídač! Jsem si jistý, že tohle je Freddy. Děláš si srandu, ty jsi Freddy! Kam sakra jdeš? Nechápu, odcházím. Pořád nevím, co je špatně. Bonnie, podívej. Mimochodem, kolik je hodin? Bonnie, Mengel, kolik je hodin? Je 5:59. 5:59? Zabijte hlídače! Hlídač. Baterie. Ne, já jsem Freddy, vidíte?